tak měnový pár GVPHF skutečně dál velmi silně roste a skutečně to vypadá, že to momentum je velmi silné a že to k tomu prvnímu swingu chce dotáhnout, protože od mého nástupu včera v podvečer už 130 pipů. A trošku mě mrzí, že jsem z toho nevydal víc, ale na druhou stranu mám radost, protože jsou tady i jiní, kteří se tohoto samozřejmě účastnili a jedním z velmi příkladných traderů je například Josef, který mi poslal mail, ze kterého jenom žasnu, protože Josef to vzal rovnou dvakrát a sám píše no to jsem ním možný, zase GPHF plus 35 a Josef ho vlastně udělal poprvé tady, stejně jako já a po druhé tady krásně od tady té uh, úrovně, kde já jsem původně vystupoval, kterou si vzal jako support i z toho, že nalevo tam bylo hodně uh, odrazu, podle kterého se dalo zakreslovat a byl tam i pěkný signál ono tady vůbec bylo uh, po cestě dost pěkných signálů, takže Uh, wow, já 35, ale Jozef 2x35, tady je někdo lepší, mám takový pocit. <laughs> Jinak mám pro vás dobrou zprávu, velmi dobrou zprávu, protože nový díl Forex umění obchodovat bude dodáván už dnes v podvečer, nebo spíš očekejte večer, ale ne moc večer, takže se můžete těšit a bude dodáváno, takže dneska večer vám to dorazí na e-mail a můžete studovat, protože určitě je ještě co studovat. Krásné odpoledne vám přeji.